Brouci v hlavě. Dobrý den, vážení posluchači, setkáváme se opět u povídání o epilepsii. Tentokrát je u mikrofonu se mnou pan doktor Marusič, dobrý den. Dobrý den. Pan doktor Marusič je vedoucím epileptologického programu ve fakultní nemocnici v Praze Motole. A dnes bychom se ho rádi zeptali na problematiku epilepsí, které nelze vyléčit farmaky a kdy je potřeba uvažovat o epileptochirurgickém výkonu. A pacienti často mají takzvaného brouka v hlavě. Mám si nechat operovat mozek jenom kvůli epileptickým záchvatům, anebo nemám? Jak to vidíš, Petře? No, tak někdy je to složitá otázka pro ty pacienty. Nedá se v řadě případů jednoduše odpovědět, protože samozřejmě každá operace je i určitým způsobem sebou nese riziko a to znamená, měl by být opravdu dostatečný důvod pro to, aby ten pacient do, do operace šel. Tam předpokladem je, aby vlastně selhala léčba farmakologická, léčba antiepleptiky. Tam požadujeme, aby pacient vyzkoušel aspoň dva nebo aspoň tři léky v dostatečných dávkách a pak víme, že vlastně další léky už mají pouze malou šanci na to, že mu budou kontrolovat plně záchvaty. Dalším takovým předpokladem je, že vlastně přetrvávají záchvaty, které toho člověka obtěžují výrazně v jeho každodenním životě. A on opravdu se jich chce zbavit a vlastně je předpoklad, že když se jich zbaví, takže to opravdu ten jeho život změní, že se změní kvalita Jaká, jako má šanci, že se zbaví záchvatu? 100 nebo? A, a samozřejmě dalším předpokladem je, že vlastně je co operovat, protože jsou různé typy epilepsí a... Samozřejmě zásah do mozku, přímo do mozku, se většinou týká pouze těch ložiskových epilepsí a tam je teda šance pacienta úplně té epilepsie zbavit. Ale ty šance, pokud řekneme nějaké obecné číslo, tak můžeme říct třeba 50 až 80 a bude se to velmi lišit podle toho, o jaký typ epilepsie se jedná a v jakém místě je to ložisko uložené a jestli jsou třeba v blízkosti nějaké důležité funkční oblasti, které ten operatér potom musí zachovat. Aby třeba nedošlo k závažné poruše řeči nebo hybnosti. Kdo rozhoduje o tom, jestli pacient se bude nebo nebude operovat, a kde se u nás pacienti operují? Pacient, vlastně jakýkoliv, který selže na té farmakologické léčbě, tak by měl být podle pravidel, které u nás jsou stanovena, tak by měl být poslán vlastně na některé z center pro epilepsie, které má možnost toho podrobně vyšetřit a zvážit, jestli to operační řešení by pro něj nebyl vlastně správný postup. Ta centra jsou v současné době čtyři. Jedno je v Brně u v nemocnici u Svaté Ani a pak jsou centra tři v Praze, jednak v nemocnici na Homolce, potom spojené centrum nemocnice na Františku a Tomajerova nemocnice v Krči a pak je to naše centrum v Motole. A co pacienta čeká před tou operací? Všechny pacienty před operací čeká podrobné jednak vyšetření neurologické. Hodně se ptáme na to, jak záchvaty vlastně vypadají, jak ten pacient je pociťuje a nedílnou součástí je video EEG monitorování, což je vlastně snaha o natočení typických záchvatů. A zeptám se na něco, co samozřejmě vím, jak odpovíš. Stačí CT, nebo je potřeba nějaký důkladnější zobrazení no, mozku? CT obecně u pacientů s epilepsí není v současné době uznávané. A pardon, CT je komputerová tomografie jo, jo, jo. mozku, počítačové zobrazení tak mozku. V současné době vlastně není uznávané jako vyšetření, které by bylo adekvátní. Hodí se pouze pro některé akutní situace a pokud pacient má diagnostikovanou epilepsii, jako chronické onemocnění, tak by určitě měl mít magnetickou rezonanci, která má podstatně větší citlivost a možnost zachytit vlastně odchylky mozku, které mohou epilepsii způsobit. Možná, že pacienty bude zajímat a na jejich rodinu taky to, čemu se říkává invazivní monitorace předoperační. Co to znamená? Invazivní monitorace je vyšetření, které se volí jenom někdy v odůvodněných případech a spočívá vlastně zanoření elektrod buď přímo do mozku nebo jejich položení na povrch mozku s tím, že potom snímáme elektrickou aktivitu mozkovou přímo z jeho povrchu anebo přímo z jeho hloubky. To nám umožňuje se velmi přesně vyjádřit k těm oblastem, ze kterých snímáme, ale musíme si uvědomit, že i takhle náročné a technicky velmi vyspělé vyšetření, má svá omezení a zdaleka nevidíme v tu chvíli vlastně do celého mozku a do všech míst, do kterých bychom si přáli vidět. Když ten pacient má ten úspěšný výkon za sebou, je šance, že se úplně zbaví antiepileptik. V jakém procentu ty pacienti jsou nejenom bez záchvatu, ale nakonec i bez jakýchkoliv léku, protože o to jim mnohdy jde krom toho, že se chtějí zbavit záchvatů, tak se chtějí zbavit i těch léků s nezjádoucími účinky. Tak je pravdou, že ne u všech pacientů se nám tohleto podaří. To znamená, nepodaří se nám vždycky vysadit léky, aniž by se znovu neobjevily záchvaty. Je to situace, kdy v podstatě jsme odstranili tu nejžhavější část místa, odkud záchvaty vycházely, ale stále ten zbytek postižený nějakým procesem dokáže ty záchvaty vytvářet a my těmi léky to dokážeme. Už ale v tuhle tu chvíli ovlivnit. Ale uh, šance, jsou šance na to, že se pacient zbaví záchvatů, záleží velice na typu uh, a epilepsie a dejme tomu, že 30-50 může dosáhnout toho, že vysadí léky a zůstane dál bez záchvatu. Tak to nakonec vypadá docela optimisticky. a děkuji panu doktorovi Marusiči z Centra pro epilepsie. Připomínám, že na webu lze najít i ty pravidla pro předoperační a operační protokoly u pacientů. A děkuji za návštěvu ve studiu. Děkuji za pozvání. Nashledanou. Tento pořad vznikl za laskavé podpory ministerstva zdravotnictví České republiky v rámci plnění programu vyrovnávání příležitostí pro občany se zdravotním postižením.